Zdar, dneska budeme dělat žábu. Taky se vám to předvede. No. Jedný krok je, že tak dáte ruce a jakože musí to být tak u noh. Druhý krok je, že se odrazíte a budete dělat jako balans za rukou. Takhle nějak by to mělo vypadat a potom to můžete dělat klidně minutu v kuse. Jo, a asi takhle bychom mohli skončit toto video. Tak dávajte odběr, lajky a co to do... Víte co, radši nic.